Dámy a pánové, já vás vítám u 11. dílu naší herní Let's Play série na hru Code Vein. V minulém díle jsme si teda prošli kompletně všechny Vestige a samozřejmě poslední dungeon, který jsme tady měli. A máme tady 54 000 hejzů, máme tady vymástrovaný vlastně všechny schopnosti z toho Dark Seekera a přehodíme si to samozřejmě všechno momentálně a vylevlujeme, ale já vím moc dobře, že vy čekáte na tu další oblast, která mi začne nakopávat prdel, a takže se tam přesuneme rovnou, abyste ji samozřejmě viděli, a uděláme to všechno až potom tam. Každopádně, kde najdete tuhle tu další oblast, tak je to tady, musíte do Ruined City Center a tady do Park Ruins. Portneme se sem a pokud se pamatujete ten díl, kdy jsme procházeli tuhle tu oblast, tak jsem vám říkal, že tady je ten žebřík, po kterém jsme nemohli jít, protože byl zvednutý, a je to hned tady u toho portu. Takže jo, teďka musíme tady dolů. Můžete vidět, že on je furt zvednutý, takže jo. Musíme to vyřešit. A vyřešíme to způsobem, tady si pamatuju, jsem říkal, ať si zapamatuje tu sochu. A teď s ní totiž můžete interaktovat teďka momentálně, pokud už jste našli Miu. Protože ta nás vlastně o tom informovala, že to jakoby jde. Tak a máme dole žebřík, takže sem vylezme a tady pokračuje právě cesta do další oblasti, která, no jak jsem říkal, nám začne tak trošku nakopávat prdel, ale hej, uvidíte sami. Každopádně máme tady Blood Spring. So, every spring we've found so far leads back to here. Come on, let's head in. The source can't be far off. Tak, OK. A máme tu cestu dál, samozřejmě nám ukázal Blood Spring, jinak na minimapě samozřejmě můžete vidět, že mi zase blikají dvě postavičky, že mají nějaký vedlejšák. Vrátíme se k ním s největší pravděpodobností, ale když tak něco později, jak říkám, vy chcete vidět tuhle tu oblast, která mě začne nakopávat. Teď se omlouvám za takový menší lagy, jak říkám, při těch přechodech mezi různýma lokacemi to tak většinou bývá, protože se načítají textury a další podobné věci. A za chviličku nám to tady začne pěkně svítit, protože, dámy a pánové, už jsme skoro tam. Ještě kousek. A máme tady ledr nahoru. Ledr. Nový žebřík. Tak, a jsme tady. Cathedral of the Sacred Blood. Oh yeah. Tohle to bude pěkná osina v prdeli, dámy a pánové, protože tuhle tu oblast, pokud ji chci projít na 100%, a to já chci, protože se to vyplatí samozřejmě. Za prvý se tady dají velice dobře farmit souly, pokud se naučíte ten moveset. A druhá věc je taková, no, že tohle to nám zabere minimálně 3 až 4 hodiny na to, aby jsme to prošli. Na 100%, jo. Takže tady chvilku strávíme, každopádně máme ty první mistl samozřejmě perfektní. Jinak tahle ta lokace se dá proběhnout zhruba do půl hodiny, pokud to speedrunujete a chcete to fakt jenom v rychlosti proběhnout, nezbírat žádný itemy, nic podobného. Takže tak, ale to já dělat, jak říkám, nebudu, takže já si to chci v klidu, si to proběhneme. Máme tady Atlas, máme tady toho Asasína. Co má Assassin vůbec? Ten má ten Overdrive, ten byl docela fajn. Podíváme se ještě ty na Atlas, jestli ty má něco. Ten tady má Two Hand Sword Mastery. Hermes. Tady má Strength Up. Ten taky není úplně nejhorší, ten Hermes, no, ale myslím si, že je taky zrovna na sílu. Nejsem si úplně jistý, máme ty Mercury. Co ty máme?
Jo, tady máme ten vivification, kterým vlastně se vrátíte k tomu poslednímu mistlu bez ztráty hejzu. Tady potom ještě nemáme vymástrovaný všechny ty schopnosti, takže to potom taky samozřejmě můžeme. Darkseekera máme, tady máme Atlase. Tady máme ten Herbringer, to vůbec nevím, já jsem tady za to vůbec nehrál, takže nevím, co to dělá, ale samozřejmě snad se k tomu dostaneme. A můžeme zkusit tu Mercury asi. Sprinter, tady nakoupíme ještě tyhle ty. Tak, nakoupíme samozřejmě ještě když tak další, ať máme pootevíraný na příště, když tak. Tady můžeme ještě u toho Prometea nakoupit. Tady je ta One Hand Sword Mastery, takže to určitě budeme chtít, protože samozřejmě to pak zvyšuje damage těch. Tak a máme 4000, to znamená, máme jeden level, nice. Tak, přehodíme si teda má Blood Code, co jsem říkal, že půjdeme Mercury, že jo. OK, Mercury je teda stavěná taky na dexteritu a na sílu, ona má Cčko, C+, Mind, Willpower a Cčko, Cčko, Vitality, Fortitude, takže to je takový jakoby univerzální hodně. Že není úplně nejsilnější, ale dá se to jakoby docela dost dobře hrát. Tak tady to si můžeme určitě vymástrovat. A tady si můžeme dát třeba health up, co se nám bude hodit. Tak tady si naházíme schopnosti. Dáme si tady lightning weapon, který je dost dobrý a ten si hodím sem dolů takhle. Hodím si tady i adrenalin určitě. A hodíme si tady ještě tohleto. Tak, tady nahoru si naházíme nějaký normální, tady máme slow removal, perfektní. A tady potom máte právě venom removal, který se vyplatí právě například do té old city ruins. A tady máme pak ten vivification, tady máme ještě něco, si můžeme přehodit ještě tady Rage Veil. Tak a myslím, že by to mělo být všechno, jinak samozřejmě tady můžete potom vidět schopnosti, které nejdou jakoby různě přiřazovat, protože to jsou vlastně gifty, které jsou sloučené jenom s určitým parťákem, který ho máte po svém boku, takže musíte jakoby trošku improvizovat, no, nebo improvizovat, musíte nad tím trošku přemýšlet. Tak, OK, začíná nám teda katedrála, teda do katedrály se tady teda nejdřív musíme dostat, ale tady ta lokace, dámy a pánové, je opravdu tak nehorázně promotaná, že se, no, nebude se mi to opět líbit, ale máme Yakuma, takže by to nemělo být tak hrozný. Tak, tady ten parchant. Za prvý tyhle ty parchanti dávají strašně vysoký damage, jsou rychlí jak svině. A nejlepší způsob vlastně, jak je vyblokovat, je způsob, že oni jak na vás skočí vlastně pomocí toho portu, tak je prostě vyblokovat, ale musíte si to opravdu správně načasovat. Já to vezmu nejdřív tady odsaď, protože určitě sem jakoby chceme, tady totiž máme tohohle parchanta. Tak pojď. Pojď taťkovi. Nedostaneš backstep, protože se hýbeš jak pomalu jak hovado. No, tady můžete vidět samozřejmě, že Yakumu nám tady hodně pomáhá a máme tady Regen Activator Factor, to je asi první item, pro který byste si rozhodně měli dojít, protože vám to samozřejmě se zvýší množství vylečeného zdraví pomocí těch regenerationů. Takže tak, to je určitě první item, pro který si dojdete. Tak, tady můžete vidět zase NMáka, jenže je tady problém, vy se nedostanete. Je, bohužel to nejde prostě přeskočit. Takže jak to vyřešit samozřejmě, no. Tady už se právě dostáváme tak trošku k tomu problému. Já si tuhle tu lokaci, dámy a pánové, úplně přesně nepamatuju, takže může se stát, že občas samozřejmě taky budu bloudit a no. Tady určitě co doporučuju, vždycky když vlastně jdete takhle po těchto těch římsách a máte tady takhle probouranou tu zeď, vždycky koukněte dolů, jestli se tam nedá skočit, všude se koukněte. Opravdu, protože ty většinou to vede právě ke zkratkám a různým dalším věcem, takže to rozhodně samozřejmě potřebujete ty zkratky pootevírat různý, abyste pak měli rychlejší přesun na další podobné věci. Tak, teď se přesuneme nahoru, mrkneme se sem. Vezmeme nejdřív tu jednodušší část, jo.
A ono to nebude zase tak nadlouho, protože no. Tady samozřejmě jsou dveře a říkáte si dveře, super, a jenže samozřejmě, no, musíte je odevřít pomocí nějakého zařízení, kurňa. Tak a samozřejmě to uděláte tak, že prostě budete hledat cesty. No a tady právě začíná ten problém, že ty cesty jsou hodně, hodně promotané. To uvidíte za chviličku. Tak, každopádně tuhle tu cestu, to jsme teď momentálně vyčistili, takže to můžeme zatím nechat bejt. Tam vzadu je invade a docela nechutnej invade, upozorňuji, takže pokud nemáte úplně v plánu dostat úplně totálně přes držku, tak bych tam asi ze začátku určitě nechodil. My se na ně určitě podíváme, ale ne hned teď, protože no, dostal bych asi pěkně na prdel. Tak, tady máme dalšího tohohle blbečka. Jo, vidíte, ten jejich nechutnej moveset, jo. On vás, jakmile vás prostě setne jednou, tak už vás potom jen tak jakoby nepustí, a nebo nechce pustit samozřejmě. Takže, jo. Tak, už nám to léčí 600, ale můžete vidět samozřejmě, že tady z těch enemáků jsou velice dobrý souly. Nebo haste, teda, hej, pardon. Tak, samozřejmě další dveře. A samozřejmě jsou zamčený z druhé strany. Kurňa. OK. Tak, tady když půjdete dál, tak se vlastně dostanete tady na tu druhou stranu. Tam je právě ten invade, tam teďka momentálně určitě nechci. Takže se podíváme tady nahoru. Ah. Samozřejmě, je tady díra, na to opatrně. Protože samozřejmě hra vám prostě nedá na výběr a prostě tudy musíte jít. Jenže, tady máte nějakou díru, ale nedá se skočit dolů. Hajzlové. Tak, tady potom samozřejmě zase můžete vidět, že tady už vedou schody dolů a tamhle vzadu vidíte tu vzpomínku, že jo, hezky nalákání. Jo, jenže tam je právě přesně ten invade. Tak, dobrý, tady ty animace jsou v pohodě, samozřejmě, tady ty se dají docela jednoduše sesekat. Tak, samozřejmě, tady se nedá skočit dolů. Tady byl nějaký item ještě někde, ale to je tady pod náma teď. Takže tudy jsme to prošli, v pohodě. Tak, můžete vidět, že těch animáků tady teda není moc, jo. Jak říkám, sem teď momentálně určitě nejdu. Protože, no, bych dostal asi docela naklepáno. Ale samozřejmě potom se půjdeme resnout, ať máme všechny regeny a když tak tam zaběhneme, ať to máme za sebou. Jinak doporučení, ten invade se prosím vás respawnuje každý váš respawn u toho, u mistlu. Takže samozřejmě nejlepší je to prostě poroběhnout najednou a potom se v případě potřeby vrátit. Tak, tady máme dalšího barchanta. Hej, blbečku, už vidíte, že tady ten má sekeru. Já ti chci dát ten backstep, ty svině jedna. Do prdele. No tak, oh. Jsem myslel, že ho nesetnu, ty vole. Tak, OK. Vezmeme to nejdřív tudy. Ty čupko jedna. Jo, můžete vidět, že ten Yakumo se tady opravdu vyplatí, protože tady celkově za to by vám Mia nebyla úplně moc jako k něčemu. Protože no, ona je na dálku, že jo. A proti těmhle těm enemákům jakoby dálka moc jako nefunguje. Tak, každopádně tady jsme právě na té druhé straně, kde jsme měli ty první otevřený, zavřený dveře. Takže to jsme tady. Teď jdeme sem. Jako ty animáci nejsou zase tak hrozný samozřejmě, ale prostě jsou otravní, no strašně. Tak já se vyléčím.
potřeba nejdřív setnout tady toho blbečka. Nice, backstep. Tak jinak mohli jste vidět, že on tady ten na sobě právě teď momentálně měl právě ten Rotten Mistle. Takže tak. Tak a samozřejmě otevřela se nám první část mapy, jako když si otevřete tuhletu část mapy a zjistíte, že máte hotových 12%, tak máte opravdu radost, jo. To neříkám, že ne. Tak, každopádně tohleto máme určitě projetý. Jo a teď už nám vlastně chybí právě jenom cesta tady. Tady jsou potom ty zavřené dveře, tam se teď momentálně nedostaneme a musíme teda udělat tady to, tam je ta vzpomínka a tam je i ten... Moment, tady ještě někam? Ne, tudy jsme šli, je dobrý. Tohle to máme vyčištěný všechno, v pohodě. Tady je právě ta vzpomínka, jenže na to si, dámy a pánové, určitě dojdu k mistlu a rychle to jenom proběhneme, to je docela v pohodě. Tady je pak akorát jeden enemák a tady ten ve prostřed teda, no, takže... Abych mohl použít i ten Vivi Fier, hej, ale... Srát na to. Ono to není zase tak jako extrém, no počkat. Já to můžu udělat, přece takhle, já mám teďka tu schopnost toho Vivi Fieru. Takže nemusím ani plýtvat ty itemy. Tak. OK, takže se resnem. A dáme si level up určitě. Dáme si 30, by mělo možná i stačit, doufám. Tak, tady zase bude ten blbeček, samozřejmě ve prostřed. Vidíme si adrenalin a fire. Nice. Perfektní, tady můžete vidět, že padá i ten Isis Chrome, pomocí kterého si potom můžete vlastně vyupgradeovat ty různé zbraně na ten Fortification, který vlastně potom dává buď to určitý druh toho poškození, anebo no vlastně dává vždycky určitý druh poškození, je tam Fire, je tam právě Lightning, je tam Ice, myslím je tam taky, pokud se nepletu. Takže tak, tak. A teď přichází jedna z nejhorších částí, dámy a pánové. Tak a protože máme invade a máme fakt invade od hrozných parchantů, jo. Ale máme Yakuma, tak doufám, že to bude snad v pohodě. Pojď, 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 pojď. Samozřejmě oni nepřijdou jenom jedni, jo, přijde jich asi fakt, přijde jich fakt jako hromada. Takže samozřejmě doporučuju trošku jako opatrně a s úvahou prostě se sekávat je postupně. Samozřejmě používejte co nejvíc prostě těch vašich... Dobrý, dobrý. Do prdele. Jako můj healní mě plís, díky. Já bych si měl taky dohealovat, kurně dát. Dobrý. Ne, ona není mrtvá. To je čupka. OK, ono samozřejmě přichází další, jak říkám, je to tady trošku na deal, protože ono jich přijde fakt jako hodně. Samozřejmě hlídat si ty jich movesety zároveň prostě třech enemáků je prostě fakt osina v prdeli. Je to fakt otravný. Ale vypadá to, že to možná i dáme. Tak pojďte, parchanti. Shit, shit, shit.
Jinak můžete vidět, že vlastně vy je nemůžete jakoby stegrnout, to znamená, že když jim vlastně dáte ránu, tak jim to nic neudělá, oni se hejbou furt. Ale když to, když oni vám dají ránu, no tak jste pěkně v prdeli, protože vás stegrnou a máte i toho parchanta. Tady toho musíme sundat jako prvního rozhodně. Ne. Jakumo, please. Tak to jsem pěkně v ryti. Tady ty dva animáci, dámy a pánové, jsou opravdu nejhorší ze všech. Z těch prostě parchantů, který tam jsou, tak jsou fakt nejhorší a je to fakt osina v prdeli, protože oni ten moveset si dokážou opravdu tak dobře nakombinovat, že prostě on po vás, tenhle ten parchant po vás skočí, vy mu uhnete a zároveň ten velký animák prostě bouchne přímo na vás a vy nemáte šanci uhnout, jo, v tu chvíli. Takže jo. Každopádně musíme to udělat, musíme tam prostě tudy projít. Tam vlastně totiž, pokud vím, tak by tam neměla vést jiná cesta. No, uvidíme. Každopádně já to tady když tak střihnu a samozřejmě ozvu se, až budu zase tam, kde jsem skončil, takže... OK, dámy a pánové, takže už nám tady zbývá jen tenhle ten poslední parchant a mám fakt mrtě málo životů. Takže to nevypadá moc dobře, ale... Oh, nice. A nemůžu Jakuma oživit, kurva. No, každopádně máme tady nějaký ten Induster. Každopádně dal jsem to na druhý pokus, takže docela fajn, ale no. No, aspoň takhle, no, aspoň, počkej, já se ještě healnu. Jakumo se nám potom samozřejmě vrátí u dalšího, nebo až se resnem u Vivifieru. Nebo u Vivifieru, ty vole, u Mistlu. Tak. Tak, každopádně jdeme sem dolů. Tak, tohle jsme setli, tady není teďka momentálně cesta dolů. Já si teď nepamatuju, jestli tady vůbec nějaká cesta jakoby je. Jo, tamhle. Tady když se podíváte, tady pod tím je totiž cesta, ale teď jak se k ní dostat, kurňa. Moment. Tady je taky. Že tam se nedá skočit, tej odsaď nikudy. Kurňa drát. Normálně zapomněl, kudy se tam má jít. To není dobrý. Každopádně našetřil jsem u toho 36 000 hejzů, takže samozřejmě můžete vidět, že našetříte tady docela dobrý hejzy. Neboli souly, jak chcete vy. Ale budeme muset teďka najít tu cestu za tu bránu vlastně, no, takže... Za ty druhý zavřený dveře. Každopádně jinak jako informativně, nedělejte si starosti, pokud jakoby tenhle ten invade ze začátku nedáváte, já jsem ho na poprvý dělal opravdu asi na 10krát, jo, takže jo, je docela opravdu hodně těžký, když nevíte ten jejich moveset obzvlášť. Tak, já teď přemýšlím, já se zkusím vrátit k těm dveřím teda. Nebo? Neminul jsem tady nahoře náhodou nějakou cestu, kdybych měl jít, jak jsme si tady otevřeli ty dveře. Tady se nedá skočit nikam dolů, no. Jo, tady můžete samozřejmě vidět, že tady máme otevřenou tu zkratku. Počkej, tady bude ten parchant, že jo, jasně, že jo. Ty vole, fakt, ne, se, já jsem ho nebloknul, jo, děláš si prdel. Aspoň jsem mu dal backstep ve Kriplovi. Prdele. Ne. Ty svině jedna, ne. Takovej kousek. Do hajzlu. Kurva drát, no každopádně ten invade máme projetý, takže to je dobrý. Teda on by se, pokud vím, tak se respawnuje, takže tak, ale máme teďka Jakuma, takže. Ale tam tudy teda nemusíme, tam nebyla žádná cesta, takže jsem tam byl prakticky úplně zbytečně, ale to nevadí.
looks like they're defending no harm this place. Being prepared. Tak, dobrý. A jdeme se podívat sem zpátky, protože já mám pocit, že jsem tam někde totiž minul cestu. A nejsem si tím úplně jistý. Jak říkám, budu hledat tyhle ty různé cestičky, tak to je opravdu jako... V některých chvílích je to fakt na houby, že prostě těch cestiček tady je fakt hodně. Jakomu, kde jsi zase? Tak další Isis Chrome. Máme 40k soulů. Nice. Tak a tudy jsme, jo, tady jsme totiž minuli cestu, jasný. My můžeme jít tudy. Tady není stejně nic, tady je ta díra. Prdele, jsem šel, oh shit. Nemusíš na mě chodit, ne, nevidíš mě. Ne. Do prdele, to je normální enemák. Tam se, že už za náma běží ta svině rolka. Tu sekirou. No každopádně tady je další stejně, takže ono je to jedno. Do prdele, zase jsem to nebloknu. No můžete samozřejmě vidět, že ono bloknout to, ten jejich útok, není úplně nejjednodušší. Jo, tady máme výhled jenom na tu druhou stranu. Tak, teď se dostaneme právě dolů. A tady samozřejmě byste si normálně řekli, tak tady není cesta dál, jenže... Ono je tady cesta dál totiž dole. Prdele, další. To je zase ne. No jo, jistě. Uf, moc a těsný. Samozřejmě, že to je ještě druhá svině. Čekal jsem něco jiného. Tak, co tady máme? Rubellium Piercer. Plus 4 samozřejmě, takže tady momentálně můžete vidět, že tady už dostáváte plus 4. Tady ten má třeba dexteritu Ačko, ale samozřejmě není dělaný na fyzické útoky, je dělaný právě jakoby spíš na ty výstřely. Takže tak. A... Moment, teď... Jo, tady je jedna tato cesta. Ono teďka za začátku to docela jde, není to zase až tolik promotaný, ono potom samozřejmě přijde fáze, kde se promotáváte asi jako 2 hodiny mezi 4 různýma věžičkama a prostě hledáte různý cesty, jako tam už je to fakt jako hodně taký propletený a nemám to moc rád takovýhle to propletení, ale je zase hezký, že si s tím samozřejmě vývojáři dali tu práci a udělali to takhle. Tak, teď samozřejmě máme další zkratku. Yes, it's open. Jo, a vidíte, tady jsme vlastně na té druhé straně teď. Tak, tady vidím bedničku dole, proto si skočíme. A tadyhle v té věži, myslím, pokud si pamatuju správně, tak by měla být právě mysl. Tak, tady máme Impuls Anchor, což je dvouručka. A kde pak ji máme? Tady. A má Strength C, teda samozřejmě je pomalá, takže ne nic extrémně pro mě na tenhle ten build. Ale samozřejmě, až pojedeme nějaký tank build, tak se může hodit, proč ne? Tak. Jsme tady, samozřejmě tady jsme se skočili teď momentálně dolů a jdeme samozřejmě tady do té věžičky se někam podívat. Jo. Tady je samozřejmě další pověšený parchant. Tyhle ty nejsou zase tak jako hrozný, samozřejmě jsou spíš jakoby otravný, no, že tady furt na vás lezou a další podobné věci, ale to je v pohodě. Tak a to máme další oblast, nebo další oblast, o, další část této oblasti. Ono opravdu jako, když si vezmete, že máme 2 rotten mistly vlastně hotový a 1 nebo 2 mistly celkově a máme 25% této katedrály,
Jo, no, něco mi říká, že to fakt bude dlouho. Každopádně, dámy a pánové, my už to tady pro dnešní díl ukončíme, takže já vám tady děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Like a koment samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky, v popisu pod videem najdete odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mně, mojí herní sestavě, moje sdílený videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadě nějaký zajímavý herní akce a my se uvidíme u dalšího videa z hry Code Vein opět zítra večer. Každopádně, ještě jednou díky za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.